jdeme na to. Takže čau čau lidi, mé jméno je Stříkal, vás vítám trošku po delší době, nebo sakra delší době, u dalšího dílu Vězného masku. Kdyby jenom dobře na tomto kanálu neviděl, co to je Vězný a je to taková moje série, ve které se snažím odpovědět na vaše otázky. Ano, snažím, protože ne, až to úplně jde. Každopádně asi se určitě ptáte, staré, co to máš na sobě? No, tak já se ti dát pro sebe svoje vlastní tričko. A jelikož mi firma VS Nation nabídla spolupráci o to, že by se mě teďka mohli k něj prodávat, tak jsem si řekl, proč ne? Trika už jsou momentálně obě veřejně k prodeji. Takže kdyby měl zájem, odkaz v popisku. No nic, já už to budu kecavat a jdeme na ty vaše otázky. Budeš někdy na nějakém krátkonu? Ano, 14.5. budu jako host na Kraftkonu v Brně. Pokud mi tam jde uvidíte, tak určitě za mnou přijďte. Pokud sám hodíme nějakou tu fotečku. Samozřejmě tam bude plno dalších youtuberů. A odkaz na tuto akci máte v popisku videa. Vědí tvoji rodiče o tom, že točíš na YouTube? Tak rodiče to vědí. Samozřejmě mi to mají podporují. Od mamky v tom mám takový větší prostor, že mi dává i jako víc soukromí při točení. A tačka tam tento moc vážně jako nebere zatím. Nedávno mi teďka přišel do pokoje, zrovna když jsem streamoval, přišel s zaplým vysavačem. Čau synku, já potřebuji vysát. Takže bacha na vysavače. Jaká byla tvoje první pusa? Psal jsem takový rok 2010. Byl leden, 1. máj. A já takhle šel se svojí holkou po bahnité cestě na hřiště. Mimochodem z toho holku jsem chodil asi 3 dny. No, a najednou se ona ke mně sklonila a její rty se dotkly mých rtů a naše aury se spojily. A ptáte se, jak to dopadlo? No tak viděl jsem si asi týden a pak jsem jí dal kršem. Budeš někdy točit ruci, yes go? No tak jelikož mi ta hra úplně nejde a když jí hrají, tak mám chuť rozmatit klávesnici, následně vyhodit monitor z okna a úplně nakonec se uškrtit myší, tak se mi točit moc jako nechce. Jak si představuje svůj příští rok na YouTube? Ano, tak aspoň milion odběratelů, Lamborghini před domem, v posteli 3 holky. Ne, vůbec nevím, jak se nám příští rok představovat, protože sám nevím, jestli budu ještě točit. To se uvidí po to, jestli mi to bude pořád bavit. Máš kočku? No tak kočku jako kočku nemám. A kočku jako kočku, taky bohužel ne. Ahoj, můžu se zeptat? No určitě, ptej se. Aha. Strkáš si prsty do zadku? Vypadá snad na to, že bych si strkal prsty do zadku. Bože. Ale vypadáš tak, ty debile. Už to dneska seru, no nic, tohle bylo slovo Vězný lásku všechno. Pokud se vám někdo líbilo, určitě hoďte like nebo napište nějaký pěkný komentář. Video můžete samozřejmě také sdílet. Jestli vás napadá nějaká otázka do dalšího lásku, můžete psát do komentářů. Samozřejmě pokud jste neviděli minulý díl, tak se podívejte na nepravě tady. Mějte se krásně, užijte života, ani příště u dalšího videjka zatím. Čau čau. We'll be right back.